Letos již po třetí Kopřivničané rozhodují o tom, na co bude použito 500 000 korun z participativního rozpočtu. Lidé mohou vybírat celkem ze 7 zajímavých projektů, které navrhli sami občané města. Koprojekty tak letos reprezentuje velký ostrov celoročních zimních trampolín, nový povrch sportovního hřiště na Lohách, revitalizace parčíku na ulici Pavla Nerudy, venkovní fitness v areálu letního stadionu, terénní nerezové skluzavky na severu, rozšíření skateparku či vybudování pítek. Který z projektů bude nakonec podpořen, rozhodne právě spuštěné veřejné hlasování. Na webu města nyní naleznete speciální banner s názvem Koprojekty. Když na něj kliknete, tak se dostanete k představení jednotlivých soutěžních projektů a zároveň zde naleznete odkaz na hlasování. Pro hlasování je potřeba zadat své telefonní číslo. Na telefon vám potom přijde SMS kód, po jehož zadání a krátké registraci můžete začít vybírat mezi projekty a hlasovat. Každý Kopřivničan má k dispozici 2 kladné hlasy a 1 záporný. Kladné hlasy můžete rozdělit mezi své 2 favority, nebo je oba věnovat pouze jednomu projektu. Pokud se vám nějaký ze soutěžních projektů vyloženě nelíbí, můžete mu dát také záporný hlas. To je však podmíněno přidělením alespoň 1 hlasu kladného. Hlasovat mohou pouze Kopřivničané, a to do 15. listopadu letošního roku. Videoklipy budou k vidění do 29. října také v průběhu vysílání na programu kabelové televize Kopřivnice a po celou dobu na sociálních sítích a kanálu YouTube pojmenovaného KTK Studio.